Přišel Bůh a život za mě dal. Amen. Amen. Svým tělem krví vítězem se stal. Amen. Amen. Na kříži mřel, pak zkříšen byl. Amen. Amen. Po pravici Otce vládne dál. Amen. Amen. Sláva ti patří. Tak já vás všechny chci srdečně přivítat toto nedělní ráno v církvi na Velikonoční neděli. Pojďte se společně s námi připojit k tomu, co si připomínáme, co všechno Bůh pro nás udělal. Já jsem rád, že se můžeme takto alespoň společně online potkávat. A tak já jsem pár lidem ze sboru položil otázku, co je pro ně v této době, na téhle době těžké a co je naopak v poslední době povzbudilo. Zde jsou jejich odpovědi, pojďme si je pustit. Dobrý den, já jsem včera dostal výzvu od Ondry odpovědět na dvě otázky, co mi dělá největší radost v poslední době nebo udělalo a co mi, v čem vidím těžkosti nebo prožívám největší problémy těžkosti. Já jsem chtěl vycouvat z toho, ale protože mě o to Ondra požádal, jinak bych to sám neudělal, tak se pokusím na to odpovědět. Napadlo mě hodně myšlenek, ale moje video bude krátký, protože nakonec mě napadlo, jak to shrnout, aby to bylo co nejpoctivějc a nejupřímnějc. Napadly mě
vybavili se mi slova z jednoho žalmu a tam vždycky Izraelci prožívají nějaké těžké věci. A potom je tam napsáno, a když ve své úzkosti upěli k Hospodinu, vytrhl je z tísně. A já to mám úplně stejně. Moje největší starost nebo těžkosti jsou těžkosti dnešní doby, který na mě tlačí a je mi z toho úzko. Ale když ve své úzkosti úpím a volám k Hospodinu, tak mě vytrhuje z tísně a to je moje asi největší radost. Tak se mějte hezky a buďte zdraví. Hezký den. Když mě Ondra nedávno oslovil, jestli bych nenatočila krátký videovzkaz, tak jsem si pak uvědomila, o čem asi budu tak mluvit, že u nás se toho nic moc neděje, nic zajímavého. Až jsem si pak uvědomila, že vlastně asi s tím bojuji nejvíc, no. Že je to takový stereotyp, každý den plus minus to samý. Děti občas nebo často zlobí a člověk už ztrácí trošku jako i trpělivost, nebo já ztrácím trpělivost. A Adámek taky přestal spát přes den, ráno dřív vstává, večer hůř usíná, tak se ty dny hrozně prodloužily a já už se musím do všeho tak nějak nutit. Často nutit, protože mi schází nějak energie nebo chuť něco dělat. Tak a nejradši bych občas někam prostě zalezla a zavřela se na chvíli a byla úplně sama. A co mi pomáhá tohle zvládnout, nebo co mě povzbudilo poslední dobou, tak není to nic velkého, i když jsem hledala něco, jaký velký zážitek nebo velkou věc, tak to není, až mi došlo, že to jsou maličkosti. Maličkosti, co každý den třeba zažívám, nebo co mám možnost udělat. A je to třeba, když se ráno zbudím a svítí sluníčko, tak člověk je hned jako nabitej nebo má lepší náladu. A těším se hrozně na jaro, až už konečně pořádně vypukne. A nebo často si pustím chvály, třeba k vaření, anebo když už bych opravdu do všeho kopla, tak si pustím chvály. A hodně mě to vnitřně uklidní. A dá zase takovou jako sílu jít dál. A nebo když mám možnost se sama jít projít, nadechnout se, uklidnit se, prostě být na chviličku sama. A co hodně mi pomáhá poslední dobou, je, že jsem se naučila, nebo snažím se každý večer tak nějak si říct, co mě ten den bavilo, co bylo super, co se povedlo, za co jsem vděčná. A pomáhá to, že člověk pak líp usíná a vlastně vidí, že není prostě všechno naprata, že každý den je něco, z čeho můžeme mít radost, za co můžeme být vděční. Tak přeju i vám, aby jsme každý den mohli najít tu věc, tu maličkost, která nás povzbudí, která nám dá novou sílu. A budu se těšit, snad už brzo se zase uvidíme. Ahoj. Krásný den všem, kdo se díváte na toto video. Jsem moc rád, že Ondra Kimmel přišel s tímhletím nápadem téhleté formy sdílení se na dálku. A chtěl bych teď krátce odpovědět na dvě otázky, které mi Ondra položil. Ta první otázka je, s čím v téhleté době nejvíc zápasím. Já věřím, že tak jako většina z vás nejvíc zápasím s tím, že se jako sbor, jako církev nemůžeme vídat osobně, nemůžeme trávit spolu čas. Ale protože, věřím, byste odpověděli tak většina z vás, tak bych chtěl zmínit jinou věc. Pozoruju na sobě teď poslední dobou určitou duchovní lenost. Dříve před covidem ten život měl určitý řád. Vždycky v neděli relativně velice brzo jsem ráno vstával, potom jsem hned běžel na zkoušku, hraní do sboru a všechno to mělo řád, všechno mě to tak drželo jakoby v bdělosti, ve vytrvalosti.
A najednou cítím, že když tohle to zmizelo, tak cítím na sobě určitě takovou duchovní lenost. Pozoruju to na tom, že se do určitých věcí prostě musím někdy jakoby přemáhat, nejde to úplně samozřejmě. A musím povědět, že opravdu s tímhletím teď v poslední době zápasím. A z toho vyplývá ještě druhá věc, kterou teď prožívám, možná zase mohu říct, že s ní zápasím. A tou věcí je, že zápasím s určitou obavou, jaký dopad bude ten výpadek toho, že se nemůžeme společně vídat, toho života sboru, jaký ten výpadek bude mít dopad na životy nás jako jednotlivců i život sboru. Ale protože Pán Bůh je Bohem naděje, tak věřím a modlím se za to, aby tahle ta doba nepostihla náš sbor, církev v negativním, ale aby naopak jsme si uvědomili, jak vzácné a drahé je to, že můžeme jako církev být rodinou, můžeme být společně. Tak za to se modlím, to je mým velkým přáním. A druhá otázka, co vás v poslední době nejvíce povzbudilo, tak mě nejvíc povzbudilo a je to takové permanentní povzbuzování v průběhu celého tohoto období, tak je to věrnost těch, kteří ani přes tuhletu podivnou dobu nepolevují ve víře a důvěře v Pána Boha. Povzbuzují mě lidi, kteří mají ochotné srdce zavolat druhým, projevit zájem o druhý lidi, prostě být s nimi v kontaktu, aby ti druzí věděli, že o ně mají zájem a snaží se prostě určitým způsobem být pro druhé a být v kontaktu s druhými. Za to jsem velice vděčný a protože pořád ještě tíhnu k mládeži, tak musím říct, že je pro mě obrovským povzbuzením to, jak pátek co pátek mnozí na mládeži fungují v těch online programech. A i přesto, že to prostě není jednoduchý, tak jak věrně v tom stojí. Za to chci poděkovat a za to jsem vděčný Pánu Bohu a to je pro mě obrovským povzbuzením. A tak chci povzbudit i každýho z nás, aby jsme i my uměli pro druhý, který to teď potřebují v téhleté době, tak být lidmi, kteří o ně projeví zájem. A chtěl bych tohleto krátké slovo nebo svědectví uzavřít jedním veršem z Žalmu 119. Je to 116. verš, který mě životem často provázel. A žalmista říká, podpírej mě, jak jsi řekl, a budu žít. V mých nadějích mě nezahambuj. My potřebujeme, aby nás Pán Bůh podepíral. A tou mou nadějí, kterou věřím, že Pán Bůh prostě mě v tom nezahambí, je, aby jsme jako sbor, jako boží lid, mohli touhletou dobou bez nějakých postihů, bez nějakých negativních dopadů projít. A naopak mohlo nás to táhnout k Pánu Bohu a mohlo nás to táhnout i k sobě navzájem. Tak vám přeju všem krásný den a budu se těšit, že Pán Bůh dá zase se někdy uvidíme. Ahoj všem, všechny vás srdečně zdravím z Prahy do Písku. Jsem moc ráda, že vás aspoň takhle virtuálně můžu pozdravit a moc se těším na to, až se zase budeme potkávat osobně. Měla bych říct, s čím nejvíc teďkon v tuhle dobu bojuju. A je to jednoznačně to, že se teďkon vlastně můj domov tady v Praze stál mým pracovním místem. A tak trochu začínal, jako zapomínám odpočívat prostě. A musím na to hodně myslet, protože prostě se probudím a jsem v pracovním prostředí. A vím, že musím dělat ty a ty věci. A pak zapomínám na to, že prostě je čas, kdy už je práce hotová a mělo by se odpočívat. A je to pro mě těžký oddělit, když v tom jednom prostředí bych měla zároveň odpočívat a zároveň pracovat. Takže to je asi věc, kterou teďko nejvíc bojuju a na který pracuju, abych měla i čas odpočinku. Věc, která mě pozbudila za poslední dobu, tak je, pozor, vezmu si pomůcku. Asi před 2 týdnama nebo před 3 jsme s mojí sestrou Veronikou tady vysazovali rostlinky a já jsem dostala na starosti bazalku. A můžete se podívat, jak krásně mi za ty 2 až 3 týdny vyklíčila a vyrostla. A mě to strašně pozbudilo, protože jsem každý den pozorovala, jak to roste, jak to klíčí, jak to proráží přes tu hlínu.
A tak jsem si okamžitě vzpomněla na verš Lukáše, myslím, že to je, že naše víra, i kdyby byla jako malé zrníčko hořčice, takže se budou divy, že se prostě budou hýbat skály a tak. A tak jsem vás chtěla pozbudit, aby i v tuhle dobu jsme mysleli na to, že i jen malinkatá víra v našeho Boha může dělat divy, i když teď máme pocit, že se prostě nemůže vlastně nic stát, tak může, a pozbuzení má může být i moje bazalka, která mi takhle krásně vyrostla. Mějte se krásně a moc se na vás někdy osobně těším, až se potkáme. Ahoj. Úžasné. Děkujeme všem, kteří sebrali odvahu a přijali výzvu, a můžeme se alespoň s některými takhle vidět a slyšet jejich slova. Byl bych tak rád, kdybyste tady mohli být vy všichni společně s námi. Všichni křesťané dnes mluví o tom, že Ježíš Kristus vstal z mrtvých. Ve skutečnosti já nevím, jestli Ježíš vstal z mrtvých. Nebyl jsem u toho, neviděl jsem to, ani jsem neslyšel jeho hlas. Ale přiznám se, že kdyby opravdu vstal z mrtvých, pak by mi to všechno dávalo velký smysl. To všechno, co říkal, co žil, co dělal, to, jak zemřel. Pokud nevstal z mrtvých, tak je to jen zajímavá historie. Biblia je napsáno, že Ježíš přišel, aby nás zachránil před hříchem. Aby nás vysvobodil před smrtí. Aby se stal prostředníkem mezi námi a Bohem. Pokud by nevstal z mrtvých, tak by to pro nás neplatilo. O tom samém byl přesvědčen i apoštol Pavel, před 2000 lety napsal. A jestliže nebyl vzkříšen Kristus, vaše víra je marná. Ještě jste ve svých hříších. To, co mě přesvědčuje, že Ježíš vstal z mrtvých, je ta krása a to dobro toho poselství, které koresponduje s tou hlubokou touhou mého srdce. Je to prostě příliš dobré na to, aby to nebyla pravda. To, co mě přesvědčuje na tom, je to, jak to všechno krásně do sebe zapadá. Že ten příběh nemá žádná slabá místa. Nic, o čem bych si mohl myslet nebo pochybovat, že si to někdo vymyslel. Nějaký motiv, proč by si to někdo vymýšlel. Nad čím bych měl nějaké pochybnosti. Když vezmu věci, jako je Bible, jako je archeologie, jako jsou Izraelci, jako jsou Ježíšovi následovníci, před 2000 lety, i dnes, jak žijí, jak umírají. Vezměte si to, že na začátku to bylo pouze pár Židů. A kolik je dnes na všech kontinentech, ve všech národech. To všechno pro mě krásně do sebe zapadá. Bible říká, že když Ježíš stal z mrtvých, tak tam došlo k zemětřesení. Objevil se boží anděl, odvalil kámen od hrobu a ten anděl se na něj posadil. A já si tohle všechno nějakým způsobem umím představit. A zároveň jsem nějak přesvědčen, že prostě smrt nepatří do života člověka. Že Ježíš umřel, ale nezůstal mrtvý. A on prostě vstal ve svém obnoveném těle. A přesto to bylo tělo skutečné, pravé, hmotné. A já věřím, že stejné tělo budeme mít i my. Jaká je hlava Ježíš, bude i jeho tělo, církev. Jaký je Ježíš, takový budeme i my všichni, kteří v něj věříme. Apoštol Jan napsal ve svém listu, až ho uvidíme, budeme mu podobní. Samozřejmě, že teď všichni prožíváme období zkoušek, smutku, protivenství, přichází nemoci, slabosti, bolesti, to často bolí a tíží naše těla i duše. Ale Bible říká, že nakonec přijdou dobré časy. A nakonec nás čeká vzkříšení z mrtvých. Je to jednoduché. Zemřeme, budeme pohřbeni a pak jednoho dne zase vstaneme. Židé k jeho hrobu postavili stráže, aby jeho tělo nikdo neukradl. Je napsáno, že když se tam ukázal anděl, strážní se strachem z něj roztřásli a zůstali jako mrtví. Ať Bohu věříme nebo nevěříme, Boha nemůžeme brát na lehkou váhu. Všude okolo sebe vidíme, co Bůh dokáže. Před ním nikam neutečeme a nikde se neschováme. Ať se před ním postavíme,
nebo až se před ním postavíme, nebude před ním úniku. Ti, kdo v něj ale věří, tak se nemusí toho bát. Ale můžou slyšet slova povzbuzení. Nebojte se, já vím, že vy hledáte ukřižovaného Ježíše. Ti, kdo v něj věří, prostě nemají nějaký důvod k poplachu. Ať už přijde na svět cokoliv, koronavirus, pandemie, války, konec světa. V tom všem není nic, čeho by věřící lidé měli mít strach. Protože oni jsou skryti v Kristu. Oni jsou obmyti jeho krví. Oni jsou očištěni jeho slovem. A proto budou nakonec zachráněni. Když se na světě rozlije potopa božího hněvu, jediné místo, kde budeme v bezpečí, a ta doba prostě přichází na tento svět, to místo, kde bude naprosté bezpečí, je archa boží milosti. A pak všichni uvidí, jak se naplnilo slovo z Žalmu 33. Blaze národu, jehož Bohem je Hospodin. Je Bůh tvým Bohem, je Hospodin tvým Bohem. Pakli můžeš říct, že ano, blaze tobě, a uvidí, že se nemusíš ničeho zlého bát. Poslední Ježíšova slova zapsaná v Matoušově evangeliu jsou: je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Ježíš je prostředníkem mezi Bohem a člověkem. Pokud máme jít k Bohu, musíme k němu jít skrze Ježíše. My čteme o Otci, Synu a Duchu Svatém. A víme, že Otec je v nebi, že Duch Svatý je na zemi a Syn je tou spojnicí mezi nebem a zemí. On je ten, kdo má klíče od smrti a hrobu. On je pramen živých vod. V něm jediném můžeme být očištěni. On je ten záchranář, který nám může odpustit naše hříchy. On je cesta, dveře, světlo, život, pastýř, vzkříšení a život. Kdo má syna, má život. Kdo nemá syna, zatím život nemá. Ježíš svým učedníkům říká, proto jděte. A získávejte učedníky ze všech národů. Víte, Bůh nemá rád jen nás, naši rodinu nebo náš národ. On má rád všechny národy na zemi. A proto tito Židé měli jít ke všem národům a získávat z nich Ježíši nové učedníky. A to je věc, které se my nesmíme nikdy vzdát. Je otázka, jestli člověk vůbec poznal cenu evangelia, pokud v něm není touha, aby se o tom dozvěděl celý svět. Ježíš jde za svými apoštoly a vyzývá je, aby křtili ty, které přijali za učedníky. A to je důležité kvůli nutnosti veřejného vyznání víry v Ježíše Krista. Ono nestačí být učedníkem jen nějak soukromně, nesmíme se stydět za Ježíše. Ježíše je třeba vyznat před celým světem. On sám říká, kdokoliv by se za mě styděl, bude se za něj stydět i Syn člověka, až přijde ve slávě svého Otce se svatými anděly. A Ježíš dále říká svým apoštolům, a tak jděte a učte je držet se všeho, zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Samozřejmě, v každé době existovalo a existuje riziko, že si sice budeme říkat Kristovi učedníci, ale bude to jen naše jméno nebo taková vnější forma. Je třeba, abychom byli skutečně ponořeni do Krista. Abychom byli prostoupeni Bohem a Kristem tak, že jeho slovo bude řídit naše jednání. Když nás někdo vidí, ale bude řídit naše jednání, i když nás nikdo nevidí. A bude řídit i naše pohnutky a naše motivy. Život učedníka je o tom, že se neustále snaží dělat věci, které nám Ježíš přikázal. Na této cestě nám má pomoci křest vodou a chléb a víno večeře Páně. To je pro nás velké povzbuzení a posila. Potřebujeme společně Pána Boha uctívat písněmi, společně ho chválit, společnou vděčností, společně se radovat, sdílet se, vyprávět si příběhy o tom, co jsme s Bohem prožili, podobně jako jsme slyšeli dneska. Potřebujeme slyšet kázání Božího slova. Potřebujeme přemýšlet nad ním. Potřebujeme říct Bohu své ano. Vyslovit to nahlas před ostatními lidmi. Ano, já ti chci, Bože, patřit. Chci jít za tebou celým svým životem. To všechno nám má být posilou na naší cestě životem víry v Boha.
Jde o to, aby naše životy byly proměněny. Aby naše každodenní chování doma i venku, v práci, všude odráželo Ježíšova slova. Aby pro nás Ježíšovo kázání nahoře bylo pravidlem a standardem našeho života. Abychom se snažili Krista napodobovat v tom nejlepším slova smyslu. Abychom se ze všech sil snažili dělat všechny věci, které nám Bůh a Ježíš Kristus přikázal. A to je nám potvrzením toho, že jsme se znovu narodili a že jsme Božími dětmi. Naše poslušnost je pro nás důkazem vnitřní reality našeho obrácení se od tmy ke světlu, od smrti k životu, ke Kristu, od sebe samých ke Kristu. Ježíšův bratr Jakub napsal ve své epištole, že víra bez skutků je mrtvá. A Ježíš svým učedníkům říká, děláte-li to, co vám přikazuji, jste moji přátelé. Sám Ježíš pak vybídl apoštoly, aby křtili lidi ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Někdy se říká, že Bible nikde nemluví o Boží Trojici. A skutečně, tohle spojení Boží Trojice v Bibli nikde nenajdete. Přesto, pokud umíte dobře počítat, tak Ježíš říká apoštolům, že mají křtít ve jméno tří osob. A pak jsou zde vyjmenovány Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. A můžeme si všimnout, že sám Ježíš staví Syna a Ducha do jedné linie s Otcem. Říká Otec, Syn a Duch Svatý. A jsou tady těsně vedle sebe v jediném verši. Neříká jen křtěte ve jméno Otce, ale říká křtěte ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Máme křtít ve jméno všech těchto tří. Oni jsou odlišní, jsou tři, ale zdá se, že jsou naprosto rovnocení. Stojí v jedné řadě, stojí vedle sebe a Ježíš říká, že máme být ponořeni do jména těchto tří, Otce i Syna i Ducha Svatého. Ne do tří jmén, ale do jednoho jména. I když jsou tři, tak to jméno je jenom jedno. Oni jsou jedno, Bůh je jen jeden. Nad tím nemusíme v žádném případě nějak spekulovat. Úplně postačí říct, když to přijmeme a budeme tomu věřit. Moje manželka tuhle větu nesnáší, když jí to říkám, ale tady se nedá říct nic jiného. Tak to prostě je. Pokud se máme stát Ježíšovými učedníky, potřebujeme být pokřtěni do jména Otce i Syna i Ducha Svatého. A to nejen nějak jako rituálně, jako vodou, ale doopravdu, vždycky, být ponořeni do Boha, být ponořeni do Ježíše, být ponořeni do Ducha Svatého, do toho jména. Protože my jsme byli stvořeni Bohem skrze Ježíše Krista a dal nám přitom Ducha a náš život. A abychom unikli před zánikem smrti, stejně tak potřebujeme mít zachránění Bohem skrze Ježíše Krista, když nám dá svého Ducha. Tomu nestačí jen tak nějak teoreticky porozumět, ale potřebujeme to prakticky přijmout, prožít to, vírou to přijmout. A tak jsi ponořen do Otce, jsi ponořen do Syna a jsi ponořen do Ducha Svatého. Pokud můžeš říct, že ano, pak máš věčný život. A nakonec Ježíš říká svým učedníkům, a já budu s vámi každý den až do skonání tohoto světa. Jinými slovy, počítejte s tím, že nebudete už nikdy na nic sami. Se mnou můžete vždycky počítat. Tato Ježíšova slova jsou velmi uklidňující, jsou pozbuzující, jsou posilující a také posvěcující. Kolikrát jsme se my sami cítili ve svém životě sami zklamaní, osamělí v chladném, nelaskavém světě. A Ježíš Kristus říká, já budu vždycky s vámi. Někdy jsme posíláni k věcem, do kterých se nám nechce. Někdy jsou před námi velmi těžká setkání, jako když byl Mojžíš poslán k faraonovi. Ale nenechme se odradit, protože Pán Ježíš Kristus je s námi. Tak držme se těchto slov a pamatujme na ně. On je vždycky s námi, ať jsme kdekoliv.
Když přišel na svět, tak byl nazván Immanuel, Bůh s námi. A když přichází Kristus na konec své pozemské služby, tak to opakuje a říká, já budu s vámi, já jsem s vámi. Každý den, aby nás chránil, bránil, aby nás posiloval, aby nás vedl, ukazoval nám cestu ve smutku, v radosti, ve zdraví, v nemoci. I teď, když procházíme pandemii, je s námi každý den v životě a je s námi v našem umírání a odchodu bude s námi. Bude s námi v čase a bude s námi také na věčnosti. Je nějaké silnější potěšení pro tu dnešní dobu, které bychom si mohli přát. Ať se stane cokoliv, nikdy nezůstaneme naprosto sami. Kristus bude vždycky s námi. A tak můžeme jít dál s pohledem víry upřeným na Krista a s Davidem říci, i kdybych měl jít údolím stínu smrti, nebudu se bát ničeho zlého, protože ty jsi se mnou. A já se můžu těšit na tu chvíli a říct s Pavlem a pak už navždy budeme s Pánem. On řekl a postavil se na to, budu s vámi každý den až do konce světa. Nikdy tě neopustím a nikdy se tě nevzdám. To je prostě pro nás v životě to nejdůležitější, to je to nejzásadnější, to je možná největší užitek té křesťanské víry, že už nikdy nejsme na nic sami. Bůh nás zve k tomu, abychom mu věřili. Ničeho a nikoho se nebáli. A to je všechno, co potřebujeme pro to, abychom mohli prožít tady na zemi krásný a smysluplný život. Nemůžeme mít lepšího krále, nemůžeme mít lepšího kněze a nemůžeme mít věrnějšího přítele než Pána Ježíše Krista. Amen. A tak chceme i společně dnes přistupovat ke stolu Páně, k té večeři, kterou nás Pán Ježíš Kristus i to dnešní velikonoční ráno zve. V páté knize Mojžíšově, v páté kapitole, 24. verši jsme četli. A řekli jste, hle, Hospodin náš Bůh nám ukázal svou slávu a velikost. Slyšeli jsme jeho hlas prostředku ohně. Dnešního dne jsme viděli, že Bůh může mluvit s člověkem a ten může zůstat naživu. Tak to jsou slova, která pronesli představitelé izraelských kmenů ve chvíli, kdy uslyšeli hlas svého Boha, který k ním přicházel z hory Choreb, kdy šli do země zaslíbené. Hle, Hospodin Bůh, náš Bůh nám ukázal svou slávu a svou velikost. Něco podobného můžeme prožívat i dnes u stolu Páně. V první řadě zažíváme Boží velikost jeho milosti. Můžeme dnes přicházet k Bohu, protože on se nad námi smiloval. Zažíváme také velikost jeho lásky. Bůh tak miloval svět, že dal to nejdražší, co měl. Zažíváme velikost jeho dobroty. On nám dává všechno, co v životě potřebujeme i v této náročné době. Ale stejně tak prožíváme Boží slávu. Můžeme prožívat slávu nebe. Už na této zemi můžeme ochutnat, jak chutná Boží království. Můžeme prožívat i slávu věčnosti. V tom pomíjivém těle ochutnáváme věci, které jsou věčné. Soustřeďme se dnes plně na Ježíše Krista. A tak vám přeju nám všem, abychom okusili, jak Hospodin je dobrý, jak je veliký a jak je slavný. A díky jeho oběti a díky jeho pozvání k této připomínce Kristovi oběti na kříži, tak i dnes můžeme zažít. Pán Ježíš pro nás připravil úplně všechno. A tak postaňme a slyšme Boží slovo. Předal jsem vám to, co jsem sám přijal od Pána. Pán Ježíš tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky a lámal ho se slovy, toto je mé tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku.
A tak s vděčností srdci přijměme jeho památku. Můžeme si ulomit kousek chleba A dále čteme, právě tak vzal po večeři kalich se slovy, tento kalich je nová smlouva v mé krvi. Kdykoliv z něj pijete, čiňte to na mou památku. Kdykoliv jíte tento chléb a pijete tento kalich, zvěstujete Pánovu smrt, dokud nepřijde. Tak s vděčností pojďme pít i tento společný Ježíšův kalich. Pojďme nyní společně poděkovat za oběť jeho syna tím, že se budeme modlit modlitbu Páně. Otče v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc, i sláva na věky věků. Amen. A tak já jsem vděčný za vás všechny, kteří jste dnes spolu s námi mohli slyšet Boží slovo a přijímat chléb a víno. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží, dar a přítomnost Svatého Ducha, ať zůstává se všemi vámi. Na závěr se rozloučíme písní, která se jmenuje Maják. Tak stůjte pevně na základě uprostřed každého dne, kterým je Ježíš Kristus. Ať ve vás vaše víra v Krista stále více roste. Bůh ať nadále zůstává se všemi vámi. Všedních dní, všech nedostatků, když mi dochází síla, příval starostí, nejistot a zmatků, když si připadám sám. Uprostřed všedních dní, všech nedostatků, když mi dochází síla, příval starostí, nejistot a zmatků, když si připadám sám. Naslouchám hlasu ducha v sobě, moje oči otevírám. Nechávám se vést a roste ve mně víra a vidím. Jsi pevným základem uprostřed každého dne, jistým přístavem pro ty, kdo se ztratí, majákem, který v bouři mě udrží ve směru, kterým jdeš ty sám. Všech nedostatků,
když mi dochází síla, příval starostí, nejistot a zmatků, když si připadám sám. Naslouchám hlasu ducha v sobě, moje oči otevírá. Nechávám se vést a roste ve mně víra a vidím. Jsi pevným základem uprostřed každého dne, jistým přístavem pro ty, kdo se ztratí. Majákem, který bouři mě udrží ve směru, kterým jdeš ty sám. Jsi pevným základem uprostřed každého dne, jistým přístavem pro ty, kdo se ztratí. Majákem, který bouři mě udrží ve směru, kterým jdeš ty sám. Thank you.